Narodila jsem se v Hluboké nad Vltavou 4.8.1943 a od té doby vlastně na té Hluboké žiju. Měla jsem nádherné báječné dětství, protože jsem měla báječné rodiče. Já jsem vycházela, když mi bylo 14 let, z 8. třídy a vzpomínám si, že tenkrát byl takový jako trend, že skoro všechny chtěli do kanceláře. No a můj tatínek, protože pracoval jako v kanceláři, tak mi řekl, hele, myslíš si, že ti to bude vyhovovat sedět 8 hodin na židli? Co kdyby jsi šla na učitelku? No a tak já jsem ho poslechla. Do dneška mu děkuju nahoru, protože už je strašně dlouho mrtvý. A šla jsem dělat zkoušky. Dělali jsme zkoušky ze zpěvu, dělali jsme zkoušky z tělesné výchovy, dělali jsme zkoušky z výslovnosti. No a nakonec mě přijali. Takže já jsem ve 14 letech šla studovat na učitelku. Ta škola se jmenovala Pedagogická škola doktora Zdeňka Nejedlého v Českých Budějovicích a byla jenom 4letá s maturitou. Nemám vysokoškolské vzdělání. Nevím, jestli jsem se proto opravdu narodila, ale já to povolání milovala od začátku, co jsem mu začala dělat. Začala jsem v roce 61 učit v Týně nad Vltavou. Tam jsem byla do první mateřské dovolené do roku 65. Po roce 65 jsem byla rok tedy doma a v 66. roce jsem začala učit tady na Hluboké, ale to není všechno. V roce 68, v těch událostech, najednou, nevím, měla jsem 3letého syna a přišlo ve filmem, že půjdu do Českých Budějovic. A byl pováženou, můj otec v té době dělal sice starostu na Hluboké, ale jako nikdy nechtěl, abychom měli nějakou protekci. Takže já jsem v 68. roce v září nastupovala na třídu Rudé armády v Českých Budějovicích a tam jsem byla až do roku 1981. A pak jsem se vrátila zpátky na Hlubokou, to už jsem měla dceru a začala jsem učit tady proti Lockhamu, byla budova školy. No a tam jsme byli rok a v roce 82 jsme se stěhovali na tu školu, do které chodíte vy. Můj otec, když dělal starostu, tak jeho velkým přáním bylo postavit na Hluboké školu. A dělali všechno možné tenkrát ten národní výbor. Vím, že na Hluboké se střílela zvěř, že se tu chovali ryby. Takže všichni vzali nějaký úplatek a dělali na ministerstvo školství dopravy, ale nikdy se jim to nepodařilo. Až tedy za mnoho let, a to už jako nežil, takže si říkám, jestli on někud se dívá, tak musí být pyšný na to, že tu školu, kterou si on si v tom parku přál, tak tam dneska stojí. A já jsem ji učila. Když jsem začala učit, nebylo tolik papírování, jako mají dneska páni učitelé, ale neřekla bych, že byl velký rozdíl mezi dětmi, třeba co se týče kázně. Myslím, že to taky pořád stejné. Dneska jsou děti živější taky proto, protože mají úplně jiné podmínky, než měli tenkrát děti. Když se chodilo jenom na procházky nebo cvičit. Dneska je těch činností mnohem víc, mají spoustu sportu. Možná, že máte jako děti vy teď víc učiva, než bývávalo. Že spíš předtím to bylo tak, že bylo základní učivo a to skutečně se ovládalo. Dneska má to učiva mnohem víc, nabitější knížky a všechno. Určitě bych zase šla na povolání, které si já vlastně vybral můj tatínek, protože jako mám na to krásné vzpomínky vlastně celou tu dobu a když si představím, že jsem vlastně 25 let důchodu letos a ještě před 4 lety jsem učila první třídu. Dneska jsou ty děti ve 4. třídě
a pořád jako k ním mám ten blízký vztah a když je vidím, tak mi se poskočí. V roce 52 začala se natáčet v Českých Budějovicích pohádka Pyšná princezna. A o prázdninách toho roku tady dělali ti filmaři takový nábor, potřebovali kompas. No, takže byly prázdniny, nic nás nezavazovalo, tak jsem se přihlásila, 9letá. Zhromažďovali jsme se tam v té škole, co byla vedle Lhamu. A osvětáři se vezli do Českých Budějovic, do Sokolovny, tam nás nalíčili. A na piaristickém náměstí se to natáčelo, ty scény s králem Miroslavem, tam bylo takové obrovské tržiště. My jsme stáli u tureckého medu a já jsem měla na sobě takový šaty, jako flanelový, a v té Pyšné princezně jsem vidět, jestli se to někdo neviděl, mám takový krezy a hlavně já měla sopany, takhle dlouhý, takový kohouta, a je to hned na začátku na tom pěřském náměstí, jak je ten klášter, tak ze zadu takhle vyjížděl král Miroslav na koni a my měli za úkol od toho teroského medu to utrhnout a křížet král, král, aby se učili, aby byli skromní, nezáviděli si, měli se rádi.